Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show na Krause? Nadšení, samozřejmě trošičku nervozita. A já se z toho jako, já žiju od výzvy k výzvě, takže pro mě to velká výzva. Máte představu, na co se Jan Kraus bude ptát? Ne, jenom doufám, že se nebude brát DJ Boba jako na paškal, protože to Švýcar a samozřejmě někdo musí být druhý v hokeji. Kdybyste si role vyměnila s Janem Krausem, na co byste se zeptala jeho? Já bych si určitě role nevyměnila. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Mám trému, ale cítím se nádherně, protože celý tým se o mě krásně postaral. Mám dlouhé vlasy, krásně se o mě postarali a jsou tady všichni moc milí. Doufám, že to není před bouří, ale užijeme si to všichni. A samozřejmě já jsem asi typ, který se umí ze sebe dělat legraci, takže asi v tom duchu se to bude dneska dít. Já děkuju za odpovědi, přeji příjemný večer a celý den. Díky moc. Děkuju a těšte se. Díky.